té berkovské trati vypořádal. Tak Pepa, pojď. Lukáš Bareš odstartoval závodníka a vidíte, že si to rozběhne Pepa na velkém tempu. Vidíme, jak na poslední chvíli počíná se vyběhne trati. Na Pepa je zvláštní to, že není důležité ani tak rozběhnout to v nějakém tempu, ale spíš rozběhnout ty síly, aby vyskočil závodníkům. Pěkně, Pepo, pěkně. Specifickou berkovskou trati, která je takový lavor do písmene U, dobře? Minuta 10. Takže Pepa zvolil trochu jiný styl balení té hadice než předchozí závodníci. Krásně to bude. V podstatě tady na té trati tenhle způsob je možný. Myslím si, že je efektivní, protože ta hadice je nová, poměrně dobře kouře do té trávě. Na asfaltu by to bylo mnohem horší. Tam by tenhle způsob závodníka stál obrovské množství sil. Tak, Pepo, pojď. Pepa jde na výškovou překážku. Tady se zapojí hlavně svaly na rukách. Super. Jsou třeba některé TFA, kde se zvedá do třetího a čtvrtého patra to břemeno a tam pak ty ruce dostanou opravdu zabrat. Tak, krás. Ještě jednou Pepo a pojď zpátky. Dva. Tři. A po čtvrté. Tak, měže si právě, odkud jsme předali tuto disciplínu, tam mají pneumatiku od traktora ještě mnohem větší. Aby závodník vůbec mohl převrátit, tak tam museli uvěřit speciální poutko. Jo, hezky! Pepa pravděpodobně zvládl bariéru. Dobrý, jo. Takže to je s tím, vidíte, že nasadil pěkné tempo. TFA nemá pevně daný start disciplín ani pořadí, ani jejich náročnost. Je to vždycky na každém pořadateli, jak si tu trať postaví. Pouze dané některé disciplíny, které jsou vlastně hodné pro tento podnik a sestaví svůj závod tak, aby byl i tak pro diváky a přizpůsobí i možnostem a podmínkám, které pro závod mají. Pepa je na předposlední disciplíně. Poprosím o Mirka Kadlecka, aby se chtěl pomalu připravovat, protože Pepa už se chvíli ke konci s tím závodem. 5 metrů, Pepo. 3 metry. 2 metry, zaber, už jenom 2 kroky.